Vítejte u Freeboxu, kde si ukazujeme zajímavé hry zdarma. Dnes nás čeká střílení, rodeo i protahování mozků. Další významný milník lidské historie – roboti. Jako vždy to ale dopadne špatně a armáda toasterů se obrátí proti lidem a téměř vyhladí celou naši rasu. Na řadu přichází zbývající síly odporu. A hlavně vy. Voják, který se zbraní v ruce, dokáže změnit chod dějin. A nás zajímá jediné. Proč jste sakra nemohl přijít ve chvíli, kdy ještě země nebyla v troskách? Rodeo? To je pach potu, písek, pivo a pravej americký venkov. Kovboj tady má dokázat, že je pravej chlap, nebo teda ženská, aby jsme byli genderově vyvážený. A jak to udělá? Dokáže sedět na bíkovi co nejdéle. Panečku. Ale buďme spravedliví. Tato hra je zábavná. A to hlavně díky rozdílným protivníkům. Na každého zkrátka musíte trochu jinak. Já s písničkou jdu jako ptáček. Počkat. Tohle je vlastně trochu jiná. Spíš I believe I can fly. Letání je prostě skvělý. Ale letadlo osobně považuji za cheat. A tak mi nezbývá, než o letání snít. Tak jako hrdina této hry. A každé nabourání ho okamžitě vytrhne. Snažíte se prostě doletět co nejdál a u toho jste doprovázeni nějakým tím opeřencem. Víte, na jak dlouho se u nás volí prezident? A kolik máme poslanců? Nebo co je to kastovní systém? No, radši mi to ani neříkejte. Ale určitě vyzkoušejte hru Mozkovna, která velmi rychle ověří vaše obecné znalosti. Můžete tak třeba zjistit, v čem plavete. Však ono se vám to ještě bude hodit. A pokud na to máte kuráž, tak můžete vyzvat vašeho kamaráda na souboj. A jestli na to máte kuráž, tak mi můžete tady něco hezkýho napsat.